žena, není tě vidět, není tě slyšet, si prostě back. Jdu tě hledat, všechno má důvod, drží tě kořen, tak prostě lež. Buď kořen praskne, nebo tam chcípneš, ty nejsi vítěz, pouze Čech. Znáš jak klíště, ostatních úspěch, žádný příběh nevrátíš zpět. Mám takový technický problém, mám úplně rozjebaný tenhle aparát a jsem z toho smutný, protože ta kvalita toho ASKu není prostě taková, jakou bych si představoval. Teď mi ještě fouká do vlogu. Takže se omlouvám předem, pokud... Ale zvuk je dobrý, jo, tak poslouchejte zvuk. Jenom do budoucna říkám, že prostě se mi nelíbí. A hlavně jsem zapomněl ještě kus stativu, prostě bylo to komplikovaný. Takže kvalita obrazu je taková, jaká je, ale já už toho znova točit nebudu. A teď tady ještě přišla jedna otázka od Lean Life. Jak to, že jsi se rozhodl udělat rozhovor s cestovatelem kolem světa v úvozovkách, když si z toho děláš prdel a trošku tomu jemu v tomhle úplně nevěříš? Velice zvláštně položená otázka. Hele, já vlezu asi do automobilu, proto... a dám to tady. Já jsem se s ním nerozhodl udělat rozhovor, on mě pozval a já jsem pozvání přijal. I kdybych si myslel o někom, že je úplnej čurák, tak bych taky pozvání přijal, už jenom kvůli tomu, abych se s ním mohl osobně promluvit a zjistit, jestli moje domněnky o tom, že je čurák, jsou založené na nějakým, jestli prostě si je můžu potvrdit, ty domněnky. Takhle to jako bych měl i s jinýma lidma, protože obecně můžete mít nějaký obrázek o někom, ale dobrý, jestli ho třeba, normálně prostě diskuze, ne? Já jsem ochotný diskutovat s každým. Takže tak, já mám rád, když mě někdo někam pozve, protože mě málo lidi zvou, takže asi proto jsem to přijal. Ne, prostě pohoda, jako já. Za prvý, on sám v tom rozhovoru řekl, že oproti němu fakt že on cestuje oproti mě jako důchodce, to řekl, no, ale o to ani nejde. Ale já jsem úplně v pohodě s ním, jako já s ním nemám minimální problém. On není cestofilcka, jakožto spoustu dalších cestofilcek úplně, takže tak. A že si z něj dělal prdel jako cesto židi a tak, to je pravda, no. Ale to neznamená, že nemůže přijít na rozhovor, ne. Mně přijde, že jste některý takový to. Některý vám trošku, prostě máte trošku pokroucený hodnoty. Takže tak, no, takže to je asi vyjádření k tomuhle. Někdy by pozval, já nevím kdo, tak tam třeba přijdu, protože to bude prdel. Nějak to jako takhle jako si řeknu, hele, k tomu prostě nepůjdu na rozhovor. Nevím, k komu bych nešel. Takže tak, takže dobrý. To je, tady už je to lepší, no, tady už je to lepší. Takže mějte se hezky a běžte na ten ASK, začíná to právě teď. Hura vida, přátelé, takže já vás zdravím. Metrpár na nový video, Zarec Sranec. Zdravím vás u ASKu číslo 33. A schválně, kdo z vás si pamatuje ASK číslo 1? Při ASKu číslo 1 jsem taky pochodoval takhle s aparátem. Tak jsem si řekl, že si to zkusím. První by jsem vám chtěl moc poděkovat za vaši přízeň, že takhle důvěřujete tomuhle projektu už takovou dobu. Někteří kratší dobu, je tady spoustu nových tváří teďkon. Odběratelé pomalu rostou, když tak dejte odběr. Co si o tom myslíte, napište do komentářů, protože teď jsem byl někde v nějaký úplný prdeli a tam takový malý kluci. Ty vole, to je on. On má 46 000 odběratelů. Ty vole, to je hodně. To jsou 3x semily. A fakt, to je 46 000 odběratelů. To jsou 3x semily, to je dost. Takže díky moc za vaše odběry. Sice se to nedá žrát, ale nevadí. No a tradičně půjdeme na ten ASK. Já to tady někde zapíchnu, protože mě nebaví chodit. Někde to zapíchnu a uděláme si první takovou ochutnávku vašich dotazů z Instagramu. To jinak vám děkuju za vaši aktivitu na Instagramu, protože dřív jsem musel ty otázky vyhrabávat. Dneska jste jich napsali fakt dost, dokonce i zajímavých. Minule zase ty motivační citáty. Hele, jste dobrý. Jste skvělá komunita. Víte, co vám řeknu, já se tady honím pohledem a to tady v té krajině jako se pohybuju kurevsky dlouho, ale tohle to je prostě náš Sudetenland, jo. Tam jde Buková hora, tamhle to je Kalich, tam bydlel Jan Žižka, tamhle to je Sedlo, pod tím bydlí Lamy. Támhle ten kopec, tam je hrad Litýš. A tamhle to je, ty vole, hrad Pana. No to je tak všechno, co tady je. Ještě tady pod náma je Trojhora. Jestli nekecám, ty vole.
Prísahám piču, to je Trojhora, no. Tak to jenom tak, abyste viděli, v jaké lokalitě se nacházím. Jak už jsem vám předtím řekl, je tu tady v prdeli s kůrovcem, takže se tady probíhá dost drsná těžba, no. Všude vlastně. Takže půra vydá. Musel jsem si sundat ze svého klobouku hákové loga z bezpečnostních důvodů. Takže půra vydá. Technika se mi nějak bouří, já už na to nemám, takže jdeme na to, jdeme na ty vaše otázky, snad se slyšíme i vidíme, snad se vám to líbí to prostředí, protože já už na to nemám. Takže první začneme otázkama z Instagramu. První otázka je od slečny Justovky. Jak se potýkáš s hraniční poruchou a jak tě ovlivňuje v denním životě, Vítku? Pokud s tou diagnózou souhlasíš samozřejmě. Ano, s touhle diagnózou já souhlasím, ale já tuhle diagnózu nemám, to jsi asi spletla. Já mám zahraniční poruchu osobnosti, což je docela výrazný rozdíl. A jak se s tím potýkám? No, dělá mi to problémy. Z pohledu jako běžného občana je tato porucha naprosto devastující, protože zabraňuje vlastně normálnímu fungování v životě. Avšak já se s tím nějak tak učím žít a snažím se prostě beru na to různé prášky, psychoterapii a tak, docházím za jednou lektorkou. Je to těžký, ale snažím se. Somerispunk, kdy jsi nejvíc ožral a jak jsi dopadl? To fakt nevím, já jsem se ožral fakt hodněkrát v životě. Ale když si tak vzpomenu, je jeden taková fakt jako akce. To jsme začali chlastat, jeli jsme vlakem z Portugalska prostě po Evropě. A začali jsme chlastat někde u portugalských hranic. Dojeli jsme do Barcelony, což bylo hodně daleko jako. Celou tu cestu jsme chlastali. Po cestě jsme to zkombinovali ještě s nějakým pochybným B-komplexem. A potom jsem celou noc nespal v té Barceloně. A potřeboval jsem odjet pryč a byl jsem hrozně na sračky a nedařilo se mi furt odjet. Nakonec jsem odjel až do Marseille. Celou dobu jsem zase nespal, protože mi nějak nešlo spát v tom vlaku. Odjel jsem do Marseille, mezi francouzský žabožrouty, úplně v hajzlu. A teď mi fouká do vlogu. Takže tak, no, to byla jedna tady z těch akcí. A jinak jako ožral jsem se víckrát hodně, no. Ale kdy nejvíc? Hlavně když jsem byl jako mladší, tak jsem to ještě neuměl tolik chlastat. No a teď už nepiju vůbec, takže tak. Jan Holusa, nechceš natočit tur po ČR, kdy budeš žít jak bezďák? To nechci. Kdy jsi spořídil první kroxy, to taky nevím, bohužel. Dariel, všiml jsem si, že si mechanikos kúpají oblečený. Nevíš, proč to ti zmrdí robia? Které krajiny máš v pláně prejíst, keď končí u nás léto a chystáš se na trip sám nebo bereš aj nějakého parťáka? Hele, nevím, proč se tak koupají, ale já jsem na to přišel, že to je docela dobrý. Nespálíš se, prostě oni mají takový divný, oni se koupují jako i v hadrech, no já fakt nevím, proč to ty zmrdí robia. Už jsem na to odpovídal v jiném ásku, takže to zkus najít, protože tam jsem na to neodpověděl a teď na to neodpovím znova. A kam pojedu, keď bude končit léto? To je dobrá otázka, protože tohle to budu řešit velice brzy. Chtěl bych vzít jednu parťačku, ale nevím ještě, jestli bude chtít se mnou jet nebo nebude, se jí musím zeptat. Co je lepší investice, Dogecoin nebo Lidl boty? Tohle to je docela složitá otázka, ale zkusíme to dát. Nevím jak. Ty vole. Zkusil bych to vzít asi tak jakože diverzifikovat, no. Já třeba osobně nevím, kolik mám Dogecoinu, asi 5 a Lidl boty mám taky 5, takže to dělám tak přesně diverzifikace 50-50. Myslím si, že to je nejlepší. Co ten sraz u kořene, máš to v plánu? Hele, uděláme určitě sraz u kořene, mohli bychom ještě letos, zkusím to vymyslet. Ondra Fojta, kdy bude tur po Česku? To nevím. Bohužel jsem ji odložil, protože se mi prostě, já jezdím pořád po Česku a pořád se potkávám s fanoušky, ale nějakou takovou organizovanou nemůžu, protože jsem z klobouku musel sundat svoje hákové logo. Kvůli bezpečnosti jsem sundal hákové logo, kvůli tomu nemůžu jet. Minule jsem měl kvůli tomu už na Instagramu problémy. Martin Nekvapil, budeš někdy točit německé fekal porno? Nebudu nějak mě fekal porno úplně, jako nepřijde mi to úplně ideální a nebo jako nějak, mě to nezajímá prostě ani.
se mi to dělat nechce a německý věci, německý porno, ne, prostě ne. Na jakým nejextrémnějším místě jsi sral? Napadají mě dvě. Jedno je hned první video na kanálu, tam jsem sral z takového velkého útesu ráno a to druhý je z mrakodrapu, to se jmenuje Vítkův cestopis, asi Ukrajina nebo nějak tak. To jsem sral v mrakodrapu, opuštěném takhle dolů, to bylo drsný. Takže to budou asi ty dvě z něj to. Budeš někdy natáčet video, kde jedeš stopem? Takových videí jsem natáčel hodně. Ale změníme trošku lokalitu, já půjdu tam, ať to má trošku úroveň. Jak jsem jezdil stopem, tak to jsem natáčel to, ne. Já totiž nemám stativ, já mám jenom takhle, čekejte. Mám různý videa z těch závodů ve stopování, mám videa, jak jsem měl s uprchlíkama, potom mám spousty videí, ty vole, takže já nevím, co by si víc chtěl. Nevím, co by si víc chtěl. Teď stopem už moc nejezdím, ale najezdil jsem se dost. Všechno to je v kanále, musíš jenom hledat. Zkusil jsi někdy žvíkací tabák Siberia? To jsem neskusil. Kdy bude podcast s Matrixem? Čo skoro, čo skoro. Opravdu se ti líbí Čuráklik, nebo to je jenom levárna? Čuráklik je, je dobrá kapela jako taková, jak se tomu říká, lidová, ale líbí se mi hlavně ty starší songy, ta stará tvorba. Ty novější už asi tak nejedu, jo, ale tak. Mám první otázku, jezdíš na free party tech, nebo posloucháš jen repíky? Repíky starý matere. Ty vole, byl jsem, dřív jsem jezdil občas na takovýhle srazy narkomanů, ale teď jsem dlouho nikdy nebyl, ale nevím, takže tak. Adam Sklenár, zdar Vítku, zajímalo by mě, jak jsi zjišťoval info o zemích, v kterých jsi stopoval, obzvlášť v Jižní Americe, ve smyslu, jestli to je vůbec jde a tedy. Tak to je jednoduchý, to je stránka Hedgewiki, kde máš úplně všechny informace, které potřebuješ o tom. O každý zemi, jak se tam dobře stopuje, máš tam vyloženě od těch, co to projeli, lidi, co tam strávili třeba pár let, stopováním, bla, bla, bla. A většinou tam je popsaný, jak je to lehký nebo těžký. Takže tak, je to Hedgewiki.org, prostě myslím, nebo tak. A tam normálně myslím, že mapa do telefonu, kde máš vyloženě hitchhiking spoty a fakt to funguje, je to dobrý. Takže se dočteš třeba, já nevím, že na Jamajce to je úplně na hovno, v Puerto Riku je to úplně na hovno, což je pravda, a pak se tam stopovat dá. A funguje to, no, já to dělám podle tohohle, jednoduchý. To je prostě pro komunita stopařů. Karel Vasata, prolizal se někdy nějaký pořádný důl? Pár jsem jich prolizal, no, ale jako vyloženě, jeden v Rumunsku, co byl vyloženě zauřený, a pak většinou buď přes známý jako jeskyňáře, anebo normálně jako s průvodcem nebo takhle. Jakou roli hraje v tvém životě Ježíš a jeho hvězdné poselství? Co to dokund je? To jsou nějaký posraný jehovisti, no do prdele. Pojedeš někdy do Japonska, viděl jsi nějaký anime, proč je podle tebe nemorální sex se zvířaty? Já jsem nikdy neříkal, že je nemorální sex se zvířaty. Já si myslím, že všichni jsme zvířata. A sex prostě nemorální není, pokud se na tom všichni, co se toho účastní, s tím nemají problém, jako. Pokud to zvíře s tím má problém, jakože by to třeba nechtělo, tak byste s ním měli sex, tak to se mi nelíbí. Vyzkoušáš train hopping? Ano, někdy určitě, mám to v plánu, ale uvidíme kdy. Kroxum krox. Zdravím tě z Vansdorfu, nepřijdeš někdy do výběžku Šluknovsko? Ale co to pro? Chtěl bych si dát Šluknovskou petelici. Kde jsi vzal odhodlání přestat pít? Jak jde trénink na kryptu? Kam chceš jet příští rok? Kde se vidíš za 5 let? Tyhle to je otázek. Odhodlání přestat pít jsem vzal v sobě, normálně ve svým nitru. To je nejlepší, protože potom to funguje. Trénink na kryptu je skvělé, nevím, jako neobchodu teď kon. Kam chceš jet příští rok? Nevím, jsem teď takový zaseklý, jakoj, že nemám úplně jasný plány, ale chtěl bych určitě si podívat do lesa někam, což jsem teď v lese, takže pohoda. Proč nemáš stálou přítelkyni a kolik tak v průměru vyjde jeden pobyt, jako třeba v zimě to Mexiko? Vyjde to třeba na 100k nebo jedeš na socku a spíš pod tankem? Proč nemám stálou přítelkyni? Protože přítelkyně žádná není stálá, ona každý den se probudí a je jiná, než byla včera zase. I když si myslíte, že třeba je to ta stálá, já si myslím, že žádná není stálá. A
kolik tak průměrový den pobyt, to se nedá zprůměrovat, asi přibližně 20 až 200 tisíc. Pod tankem jsem spal, ale teď v Mexiku, ale já nevím, kolik jsem utratil a je mi to jedno. Jakou vlastnost na sobě nejvíce oceňuješ? To, že mi jedno, kolik jsem utratil. No takže to jsou všechny otázky z Instagramu a přesuneme se na hlavní otázky. Samozřejmě pokud máte další otázky do vás, pište je tady dolů do komentářů. Pokud jsem něco odpověděl špatně, tak napište nějaký negativní hate, či pozitivní, konstruktivní kritiku. A já se podívám, počkejte, jo, já to najdu a jdeme na to, jdeme pokračovat, takže jo. Takže jo, pura vida. Pokud to tady nespadne, tak se přesuneme k hlavním otázkám. Dado už dva, čau, jsi pohodář, hele, chtěl jsem se zeptat, šlo by, že uděláš o kryptoměně Shiba Inu, šlo by to jakou aspoň pořádnou analýzu, jestli se to vyplatí? To by nešlo, sorry, jako. Super otázky, ty vole. Jerry V, kolik jsi měl v životě sexu? Málo, ale naštěstí z toho nemám žádný nějaký větší trauma. Ale pokud mi můžete nabídnout kvalitní sex, napište dolů do komentářů. Adam Zablou. Vítku, objednal jsem si už po druhé Midnight Sky a chci strašně poděkovat. Je to absolutně úžasný. Vyzkoušel jsem tedy většinu z tvojí řady, snad krom chillu zatím, ale já se lépe nevyspal několik let. Mám obrovské problémy se spánkem několik let a ta úleva moc. Držím palce, ať se dál daří. Děkuju. Jo, ty už mi psal, díky, taky děkuju. Jinak Midnight Sky se chválí víc lidí na spaní a někdo mu to nevyhovuje, nebo někdo si stěžuje. On není tak psychoaktivní právě, že protože aby vám nešrotovala hlava a dá se potom spát. Je to speciální kratom určený. Když si s ním vymalujete pokojíček, tak se vám bude krásně spát. Takže děkuju tady za tu zpětnou vazbu. Mr. Holík. Kde jsi pil nejhnusnější pivo a naopak nejlepší? Na tohle už jsem odpovídal asi milionkrát. A nejlepší pivo jsem pil v Čechách a nejhnusnější asi ve Vietnamu, říkám, ale kdo ví, těžko říct. Která země byla nejlevnější, naopak nejdražší? Nejlevnější určitě Venezuela v té době, kdy jsem tam byl. A nejdražší, nevím, jako Norsko, Island, to jsou drahé země. Takže tak. Ty vole, na tohle už jsem odpovídal. Nebo ne? Jak často se ti stává, že nechytíš stop a jdeš pěšky? To se mi stávalo relativně často. Ono většinou, když právě jdeš pěšky, to jsme zjistili, tak oni potom ty lidi pochopí, heleď. Oni fakt jako někam chtějí vzít a zastavějí a vezmou tě. Takže to je taková strategie a taky to zvyšuje morálku, když už někde stojíš prostě dlouho jak čurák. Třeba v Patagonii, tam tě vezme téměř každý, jenže někdy čekáš prostě půl dne na auto. Pak už jedeš třeba klidně 10 000, toho kecám prostě, ale dlouho, daleko, jo, ale musí tě někdo vzít. Takže tak, a jak daleko jsem se dostal nejdál stopem, no tak jel jsem docela dlouhý vzdálenosti, no, nevím, jestli myslíš najednou možná něco kolem 1000 kiláků nebo tak, nebo i víc, ty vole. Když jsem měl třeba do Argentiny, tak já jsem měl třeba, že jsem s těma kamionákama i chrápal a takhle, no. Ale nechci kouřit kamionáky. Martin Damborský, hele, je to obraz nějak použitelný, není, viď? Je to takový úplně v takovým nějakým divným tom. Čau Vítku, snad ti to píšu dobře. Tvoje videa mě strašně baví, jsou zábavná, tak výuková, moc mě naučila a nesmírně si jich cením. Líbí se mi tvůj způsob podávání informací i tvůj humor. Jo, díky. Já na to tady seru, tady to je takový blbý. Takže. Každopádně, chci se zeptat do Asku, co si myslíš o fotbalistech? Jak je? Píči, co to je za otázky? Jaké cesty máš v plánu, kromě Malouchem do Kundy a jak se ti daří? Hele, daří se mi skvěle, ty ostatní otázky, ne že by byly úplně blbý, ale prostě moje mozková kapacita momentálně na to nestačí. Otázka do Asku, taky máš problém se po kraťáku vysrat? Nemám, tyjo, to mám, to takovýhle problém teda nemám. Dneska to je nějaký náročný, já nevím, jestli jsem moc starý na to, nebo moc mladý, nebo co je za problém. A ty jsi někdy zkoušel nějakou dobu, delší dobu vegetariánskou stravu třeba? Klidně to může být i otázka do Asku. Zkoušel jsem to, no, nejdýl asi 4 hodiny. Jo, nevím, no, já jedu keto dietu.
Otázka. Kratom fakt top ze všech, co jsem zkusil, a že jich nebylo málo. Je fakt nejlepší. Jo, děkuju, to je dobrá otázka, to se mi páčí. Ahoj Vítku, když jsi říkal o otázkách na kraťák do manželské poradny. Jaký kratom je nejlepší na sex? Jde mi hlavně o uvolnění a prožitek, výdrž je v cajku. No tak holky mají většinou výdrž v cajku. Dokud to nepraskne, tak je to dobrý. Jaká je otázka? Jo, otázka. No, jaký je nejlepší kratom na sex, je kratom značky Čistá láska. Ale je pravda, že jedno období jsem prožíval ho. Nějaký sex, jako já už ani nepamatuju, kde jsem naposledy měl sex, jako, ale ještě kdysi v dávných dobách, když jsem měl sex, tak jsem měl nějaký sex na kratomu a bylo to dobrý. No a u nás, když to vezmeme z naší produktové řady, my to máme jako udělaný. Pokud chceš jako takový ten nějaký akčnější, tvrdší sex, tak to je kratom značky Workout, nebo značky Workout, náš výrobek. A pokud ti třeba natrhne prdel, tak je úplně ideální regenerace. Tyhle ty bych doporučil, potom bílej je dobrý. A takže tak no, tady ty dva jsou na to úplně ideální a samozřejmě i chill, pokud takový nějaký lážo plážo sex, tak chill. Vítku, napiš nebo řekni prosím svůj názor na očkování. Už jsem milionkrát řekl svůj názor na očkování. Myslím si, že očkování je super vynález. Ztratil jsem svůj očkovací průkaz někde v Chile a potřebuju si přeočkovat břišní tyfus. Asi v 8. jsem řekl, proti jakým všem sračkám jsem očkovaný a že s tím nemám problém do sebe něco napíchat. Co ty a vztahy? Já mám vztahy docela dobrý teď poslední dobou. Aspoň mě to tak přijde. Nejdůležitější je to, jaký máte vztah se sebou. A od toho se pak odvíjí ty ostatní vztahy. A se sebou mám teď vztah relativně dobrý. Takže doufám, že se budou i ty ostatní vztahy vyvíjet dobře. Zdarec Sranec, mimochodem všechno nejlepší k svátku, ale jebat na svátky, co ta knížka, myslíš, že bude dobrá, díky a měj se. Týká se to knížky, která se jmenuje Bůh na tripu, myslím si, že bude dobrá, ale ještě jsem ji nečetl, ani jsem nečetl Kuřbabu. Jinak dneska jsem to balil, ty dárky, které jste vyhráli, a odešlu je brzy, již brzy. Honza Zbořil. Čau Vítku, mám na tebe prosbu. Rád bych u tebe v podcastu viděl Michaela Panka a Filipa Grznára. Pozveš je, prosím. Jinak díky za tvoji tvorbu, rád to sleduju, je to skvělý. Děkuju za to, že to rád sleduješ, že to je skvělý. Ty vole, Grznára nepozvu, určitě ten byl teď u Hlas lidu. Podívejte se na Hlas lidu, kde byl. Vyprávěl, jak jezdil na piku a takovýhle věci. Protože tak. A Michaela Panka taky asi nepozvu, protože mě nepřijde, on jako, je to celkem sranda, když jsem na to koukal, na nějaký ty videa, ale nějak nevím, o čem bych si s ním povídal, protože máme asi jiné životní hodnoty, což jako neznamená, já si pozvu mile rád lidi, co mají jiné životní hodnoty než já, avšak musí mi přijít nějak zajímavý, no, on mě zase tak zajímavý nepřijde, fakt, a zase tak jsem ho neskoumal, jako nic proti němu nemám, ale zároveň mě asi nezajímá, takže ho nepozvu. Ale pokud máte kohokoliv jiného zajímavého člověka nebo nějaký téma, koho bych mohl pozvat na rozhovor, pište dolů do komentářů samozřejmě. Kratkovláska. Zdar Vítku, máš nějaký tipy, jak hledat urbexy? Zatím jsem byl v pár, ale vždycky mi ukázal někdo z kamarádu. Existuje stránka na urbexy, nebo prostě musím hledat? Existuje spousty stránek, ale samozřejmě ty nejlepší urbexy ti nikdo jen tak na internet nedá. To je jasný. A nejlepší je se dívat kolem sebe, jako já teď často jenom jedu někam, jedu. Vidím něco, vidím v okno, skočím tam, když tam někdo žije, tak ho svážu, když tam nežije, tak ho nesvážu. Podívám se a beru věci, no. Ne, beru fotografie samozřejmě. Takže tak. Takže dobrý je se dívat kolem sebe, ale určitě dá se najít jako spousty, hlavně v zahraničí nebo takhle. Prostě hledat, no, na netu. A kamarádi jsou taky dobrý. Vítku, máš nějakého idola, po případě někdo, kdo tě inspiruje? Ano, jmenuje se Mariana. Ahoj, zajímalo by mě, jaký máš mobilní zařízení, předem díky za odpověď. Mám takovýhle telefon, jmenuje se to Samsung S20. Měl jsem dlouhou dobu S10e. Pořád se mi na tom kurvě USB-C porty. Pořád, furt dokola. Už mě to fakt nebaví. Takže tak. Vítku, prosím tě, mohl bys mi popsat význam slova cestofilská, děkuji předem.
Bohužel to nemá nějaký jednoduchou definici, je to složitější pojem, který nevím, nemá prostě jednoduchou definici. Podívej se na všechny díly Cestofilcek a myslím, že ti to bude jasnější. Je jich 4 nebo 5. Takže tak, ale děkuju za dotaz. Drume.cz, jak otáčí tu kameru, to má nějaký otočný kloub nebo co, i ta stabilizace je skvělá. Jedná se o Osmo Pocket a je tam vlastně gimbal, takže máš normální stabilizaci, no. Normální prostě mechanickou stabilizaci, která je velice kvalitní. Takže tak a rovnou takhle jenom zmáčkneš a otočíš ten kloub. Používám to velice často, protože mi to vyhovuje tahle kamerka. Takže tak. Dan Blo 13. Fouká kurva. Ahoj Vítku, zrušil jsem odběr tobě i jiným youtuberům, když to máš jako business. Bavilo mě to sledovat, nepřestanu sranec. Ty vole. To, že mi zrušíš odběr i jiným youtuberům, když to mám jako business, tak a budeš na to koukat dál, tak co to pro mě jako znamená? Myslíš si, že jako nevím. Když máš něco jako business a někdo ti zruší odběr, tak nevím vůbec, jaká v tom je souvislost. Protože někteří to možná nevíte, ale jediný, za co jsou peníze tady z toho celého businessu v uvozovkách, tak jsou shlédnuté reklamy. To znamená, že když mám 46 tisíc odběratelů, ale ve videích nemám reklamy, což nemám, tak mám stejně z těch shlédnutí úplný hovno. Takže někdo si myslí, jako, že když má někdo 1000 odběratelů na YouTube, tak má z toho YouTube money. Bohužel to tak není. No. Kdybyste náhodou chtěli podpořit tady tu tvorbu, tak samozřejmě dole je členství. A je to jedna z možností, jak mě můžete podpořit. Ale je to samozřejmě čistě na vás. K tomu se ještě dostaneme asi na konci tady toho ásku. Nikola Skučera, začneš dávat do videa názvy písniček nebo odkazy na ně do popisu, prosím, protože ani Shazam je nezná. No jo, já jsem chtěl jsem, ale nějak mi to nevyšlo. Nějak mi to prostě nevyšlo a nezvládl jsem to. Takže tam možná někdy dávat budu, ale většinou spíš ne. Siky, vrátil jsem se k tvojím starším videám a je to radost pozerat. Ta příroda, kvalitní video, na co si ho točil? Ale nevím, to je nějaký starý. To jsem točil podle mě na Osmo Pocket jedničku. Zažít někdy tu slobodu, to se mi v tomto životě asi nepodarí. Ale může se ti to podarit. Stačí jebat na ně, nevím, podarí se ti to určitě, já ti fandím. Josh Winter. Vítku, nějak mi nejde k tobě, že bys si byl takový nadálku ovládaný debil, který by si nechal dát vražednou vakcínu. Víš, co vakcína COVID obsahuje? To nevím. Fetujeme s Vítkem Jerba Yamate je cestmina paraguajská. Jaký je rozdíl mezi tady tímto a kratomem? Tak toto cestmina paraguajská neboli mate je prostě stimulant, který obsahuje kofein, který synergicky působí s dalšími látkami, takže se mu říká takzvaný matein, ale je to vlastně prostě kofein chemicky, stejně jako máš třeba v zeleném čaji či kafi. Zatímco kratom obsahuje alkaloidy, které působí na opioidní receptory, tudíž je to takzvaný opioid, a tyto alkaloidy se nazývají mitragynin a 7-hydroxymitragynin a dalších třeba 40 alkaloidů. Tím pádem mechanismus účinku těchto látek je naprosto odlišný a srovnávat matein, teda mate s kratomem, je to prostě hloupost, no. Nebo jako dá se to srovnávat, ale je to asi stejné, jako kdyby si srovnával houbičky a ředidlo. Plánuješ zastávku aj u nás na Salaši u bratou Slovákou? Heleď, určitě ano, ale kdo ví kdy. Ahoj, mám na tebe prosbu, s přítelem sledujem každý tvý video, jsi super, mohl by si prosím přijet na soukromou party. Můj přítel slaví 30 a hrozně by byl rád, kdybys přijel. Všechno nejlepší, bohužel tady ty služby já neposkytuju zatím. Uvidím, ještě možná třeba začnu, ale zatím ne, ale přeju. Už to asi bylo ta oslava. Zdarek Svině, posílám pohlazení do Klíně, Vítec. Jedna taková otázečka, máš nějaké zkušenosti s trainhoppingem nebo neznáš někoho takového, kdo tohle provozuje? Ano. Nemám s tím žádnou zkušenost, ani jednu. A pár takových lidí jako znám, že jsem je sledoval na Instagramu nebo na YouTube nebo takhle. Dostal jsem mi nějaký kontakty, ale ještě jsem se do toho vůbec neponořil a nevím vůbec ani koho bych ti doporučil. Jeden Slovák, to je fakt borec, ten byl v podcastu, já nevím, jak se jmenuje, bohužel má dlouhý vlasy a je dobrý. Ale jak se jmenuje, to nevím.
Napište to, když tak dolů do komentářů. Děkuji, Josef Horvát. Děkuji, pane Vítku. Jste můj velmi oblíbený poskytovatel normálního pohledu na svět. Je mi skoro 60 let, ale vy jste důkaz, že jsem se zatím nezbláznil. Pokračujte v tom, co děláte, sleduji vás a fandím vám. To je hezký. Děkuji. Vítku, po tom, co jsi zažil v Latinské Americe, ti to tady musí připadat dosti stísněné, ne? Ale ani ne, tyjo, tady je to úplně paráda. Já jsem tady takhle v lese a mám se dobře. Ono je to hlavně o tom, jak máš nastavenou mysl a tady fakt příroda a všechno je v pohodě. A lidi mám kolem sebe taky dobrý, takže já si nestěžuju a hlavně já už jsem toho zažil tolik, ty vole. Tolik různých situací a věcí a drogových zážitků a všelijakých dalších píčovin, co se mi přihodilo. Že si teď snažím vychutnávat takový ty maličkosti prostě, nebo snažím, doopravdy si je vychutnávám. Protože jako nemůžeš furt jako posouvat tu laťku tak. Jako nevím, můžeš prostě, nevím no, prostě já jsem spokojený se svým životem a necítím se vůbec stísněně, cítím se dobře a až se budu cítit stísněně, tak odsud vypadnu, to budeš čumět, během chvíle kupuju letenku a jsem v prdeli. Už se blíží čas, no, už je čas vytvořit evakuační plán. Proč Revolut a ne TransferWise? Heleď, o TransferWise já to nikdy nepoužíval, takže nemůžu ti říct proč. Ale jinak Revolut je prostě dobrá služba, používám ji dlouho a jsem s ním spokojený. Giorgio Corleone, Vítku, taková otázka. Ty už si při tvých videích z Jižní Ameriky párkrát mluvil o tom, že tě policajti šacovali. Co říkali na to, že máš dva pasy? Hele, tyjo, popravdě... Ty vole... Popravdě jsem ho měl buď tak dobře schovaný ten druhý, což samozřejmě oni šacují dobře, ale když mě šacovali poprvé ve Venezuela, tak jsem ještě neměl dva pasy u sebe. To až teďkon. A já jsem pak zase jeden ztratil. Nikdy jsem tohle neřešil, že bych jim to měl vysvětlovat. Ale jinak je to dobrá otázka, protože oni ty teda jsou, co se týče fotografie i dat totožné, teda tvoje a pravé, ale přeci jenom na strážce pořádku, kteří v životě nevytáhli paty z těch jejich děr, to musí udělat suspektivní dojem. Nebo, haleť, máš pravdu. Nějak se to s nimi dá určitě vyřešit, ale jinak máš pravdu. Kde je k dostání tvůj kratom? Ty vole, tohle je skvělá otázka. Já jsem nejlepší influencer na světě. Cpu to do vás horem dolem, kde je dostání můj kratom, ale pořád se najdou lidi, kteří to nevědí, takže to budu muset dělat dál. Bohužel, koho to sere, musím to dělat dál. kratomia.cz, dole je Linktree a tam jsou všechny odkazy na moje sociální sítě, i na moje obchody, i na moje budoucnost, i na nějaký možná rozhovory se mnou. A nevím, prostě jsem taková mrtka internetová, je tam všechno. Angus MacGyver. Vítku, kolik ti to tak měsíčně hodí peněz, že bych taky něco natočil? Hele, fakt hovno. Jakože úplný, protože já dávám ještě prachy. Teď kámoše ví, co mi stříhá. Takže a jediný ty peníze, z čeho něco je, tak je z toho členství, což děkuju vám, je tam prostě pár dolarů z toho je. Ale jako fakt YouTubeová tvorba, mě to jako baví a dává mi to hrozně moc příležitosti z okolí, ale jako z prachy, co se týče jako YouTube, tak jako z reklam, tak to je čistá bída. Každý den vám chce poslat zprávu, no tak mi ji pošli, vole. Dobrý den, pane Vítku. Jakožto váš dlouholetý fanoušek a aktivní sledovač vaší tvorby, bych se vás chtěl se vší úctou dotázat. V čem tkví vaše úspěšné vábení samiček a kde k tomu procesu dochází? Máte na voze nainstalovaný kundolab, či je to způsobeno jinými faktory? Děkuji za odpověď, s pozdravem Pepa z Uherského Hradiště. Hele, tak kundolab samozřejmě na autě nainstalovaný mám, avšak ne takovou dobu. A já jsem těch samiček za stolik nenavábil jako za život. Nevím, kolik průměrný samec jako má samiček, ale nemám na to úplně návod, já to jako neumím prostě balit, když to vezmu takhle jako holky, já to nikdy neuměl. Ale většinou vždycky nějakým stylem jsme se potkali, jo, a když se potkají dva lidi, je asi jedno, jaký mají pohlaví a prostě si rozumějí, tak potom spolu můžou tvořit něco jako vztah, nebo nějakou činnost, nebo něco spolu prostě tvoří, no. A jelikož tím, že já žiju jako docela, se snažím žít opravdově, tak potom k vám přijde opravdová bytost a děláte spolu opravdové věci. Takže tak nějak.
No a samozřejmě třeba v té Jižní Americe jsem se jim asi líbil, že jsem takovej prostě divnej. Řekli si, co tady dělá takovýhle divnej týpek v klobouku, ty vole, toho přeblafnu. A kdy k tomu dochází? Hele, většinou k tomu dochází v dnešní době už bohužel, v téhle těžké době k tomu dochází jako ze začátku na internetu, no, že vždycky vám někdo napíše a pak už to postupuje jako no, takhle ve fyzickém světě. Takže tak, děkuji za otázku. Lubobín Mikuš, jakou si na sobě pozoroval za ten čas změnu? Myšleno, za dobu, co jsi začal točit na YouTube, vnímáš i díky tomu ten svět jinak? Děkan. Hele, to je dobrá otázka, určitě. Třeba mě podívejte, podívejte se na moje první video, to bylo skvělý první video zrovna, ale určitě jsem udělal jako osobnost a osoba nějaký progres. Třeba bych ho udělal i bez YouTube, ale hrozně moc mi to dalo, protože já jsem jako introvert a takhle můžu kecat tady do kamery. A vlastně kecám s tisíců jako s lidma, s kterýma vlastně nekecám, ale mě to takhle vyhovuje. A zároveň tím, že točím tady ty asky, tak si vlastně rovnám svoje vlastní myšlenky. A je to dobrý, prostě zkuste si někomu takhle říkat, jaký máte plány, co budete dělat, jako co si myslíte, o čem a takhle. Ono je to zajímavý, protože si tím sami nějak utříbíte a hlavně to pouštím ven a tím pádem vlastně sám prezentuju sebe a zatímco kecám, tak si musím stát, nebo nemusím, ale stojím si zatím a je to celkem fajn, protože potom prostě si tím člověk dělá nějakou takovou jako integritu, nebo já nevím, kurva, jak bych to nazval. Zázvorový čaj si dávám, takže ještě to je horký. Takže mě to jako velice pomohlo, ale čím mi to taky pomohlo, že vlastně spousty lidí a kontaktů teďkon je v mém životě, tak jenom díky tomu, že točím na YouTube, což je, jsem si tak uvědomil teďkon, protože mám kamarády jak v zahraničí, tak tady v Čechách, který mě vlastně nějakým stylem kontaktovali, třeba už před třema rokama, před dvouma, anebo i v nedávné době. A vytvářím se tím prostě nový přátelství, což takhle bych ty lidi vůbec nepoznal a nepotkal, takže to je taky super. Zároveň vám však nedoporučuji takhle se jenom spoléhat na virtuální a internetový svět. Ale mě to naprosto vyhovuje. Já ty sociální sítě se snažím využívat právě ve svůj prospěch, ať už pro své podnikání, tak svůj osobní rozvoj, jak se říká, ty vole, i ty píčoviny. Samozřejmě tam taky ztrácím spousty času, jako vy všichni a já. To neříkám, ale snažím se tam budovat něco prostě. Něco tam budu a roste to a to je super, takže takhle mě to změnilo. A podívejte, jak jsem teď hodnej, už vám neříkám všem, že jste čuráci a takhle jako dřív, protože jsem ezopička trošku víc. Takže tak, no, takže snad tě tady ta odpověď stačila i vám ostatním. Když tak mě sledujte samozřejmě na Instagramu, je to dole na Linktree nebo Instagram Vítkov Cestopis, všude mě najdete stejně. A ještě tam bude poslední otázečka, pak se s váma rozloučím. Protože už je to docela náročný. Pavel Hrdlička, jak se má paní? Už se s tebou alespoň baví nebo furt na nože? Hele, paní se má skvěle. Volal jsem se s ní zrovna včera a jsme úplně v pohodě. Každý máme svou životní cestu. Loukosty paní číslo 4, asi 4 už byl, ale 5 asi nebude. Ale nikdy neříkej nikdy. Ale v pohodě, paní je v klidu. Ona se mě vždycky blokovala. Tak my máme už spolu dlouhý vztah, dá se říct, takže, nebo jakože se známe dlouho. Takže nejvíc byla nasraná, když jsem si našel týdenní vztah v Ekvádoru, to jí se nasralo fakt hodně. A od té doby pohoda, tak jako my nemáme spolu žádný ten. Ale ona se mě vždycky zablokovala, pak se mě odblokovala a potom mi zase furt si se mnou psala. Ale nějak paní je v klidu, jako já vždycky, když se setkám s fanouškama, tak ji zavolám a jenom pokecáme, občas si zavolám s Andreou a tady s těma, no, s dětma. Takže tak, ale paní vás určitě všechny pozdravuje. Pořídila si psa teďko, no a kdybyste někdo chtěli, tak za ní zajďte. Bydlí v novém baráku, tam jsem ještě nebyl. A má se dobře, vypadá. Ona je prostě hrozně pozitivní člověk. Snad ne HIV. Takže tak, ale jsme v pohodě. Jsme v klidu, jakožto se všema ostatníma lidma. Takže, díky moc. Snad vám tady ty otázky nebo odpovědi něco dali. Nakonec jsem to nějak zvládnul, já jsem původně měl v plánu točit jinak, ale trošku mi nevyšla technika. Co se teď mám v plánu točit? Něco málo o drogách, já vím, že někomu vadí drogy, někomu zase nevadí, někdo chce cestování. Cestování bude, ale nevím, kam teď zrovna pojedu přesně, no uvidíme. Určitě bych chtěl, nebudu předbíhat,
Každopádně vypadnu a budu točit dál. Děkuju všem za přízeň. Samozřejmě napište, co by vás víc zajímalo, nebo co byste chtěli. A otázky pište dolů do komentářů, dejte like, odběr a to je všechno. Já jsem vám toho chtěl říct hodně a řekl jsem vám zase něco úplně jiného, jakož to tak u lásku bývá, ale to nevadí. Mějte se hezky a pura vida.